spisovatelé, rytíři, co už jste dosáhli toho tajemného břehu, za nímž rozkládá se kouzelná krajina, v níž skryto je zlaté rouno nebo poklad, který hlídá samozřejmě drak. Podívejte, jaký krásný plachty na lodích tady vanou modro-bílý velký plachty ženou lodi cestovatelů a kupců od východu na západ. Oho. Pod horami plují až doplují k onomu zbájnému městu na druhé straně jezera. Oho. A s nimi se nám chce plout. Oho, na velký lodi s modrou plachtou. Opřít se o brlení, dát si nohy nahoru, nechat zlatý vánek, aby nám pročesal vlasy a aby něžný rameno naší víly se položilo nám na hruď, a tak jsme snili pod zlatým sluncem o nekonečných dálkách. Oho, tak to vám přeju, rytíři a líly, abyste to všechno jednou našli. Oho.